Je před námi něco, co bychom ještě před letním splitem naší druholigy challenge nazvali druholigovým soubojem, ale teďka už je to souboj prvoligového týmu s druholigovým, protože Unity jsou, budou reprezentovat v Masters v IRL na nový rok, zatímco týmu Narcis tomu se nedaří ani tak zdaleko, jako já jsem čekal. Já myslel, že Narcis budou tým, co ten něco uhraje, co třeba i se zvládne kouknout do té knockout fáze, ale Narcis už jsou venku, takže já doufám, že Fenix pěkne barda a bude zábava. To je velký balík. To jakoby teda... To až do té vyřazovací fáze bych Narcis nevěřil, ale určitě tam nějaký proměnný byly. Každopádně Narcis jsou teda mimo, musí porazit Unity, aby zamíchali tím pořadím. Pokud porazí Unity, tak zase pomůžou Revital Black Trains, že jo? Ale Unity právě by tady měli mít tu výhru a měli by zabojovat o ten post. Tohle ta sestava, jedna změna, Fiersten je na bootcampu v Kori, takže nemůže hrát. Místo něho tedy odehraje tento turnaj default určitě. Je to pořád hodně solidní hráč, jo? Trošku jsme se o tom bavili, jestli je to jako downgrade, nebo jestli nikoli. Minimálně si myslím, že trošku Unity zmizela ta hlavní část jejich identity. Že opravdu hrát okolo Fierce a že to tenhle hráč potahá, tak z velké části byla ta nejsilnější zbraň týmu Unity, ale ukázalo se, že i kněža rozhodně může klikat a Deflock sám o sobě je velmi kvalitním hráčem. Mm-hmm. Jo, je to trochu škoda, že Unity nevidíme v té plné sestavě, protože samozřejmě na jednu stranu, pokud se Fierce vrátí a bude z něho jako druhý zrození Fakera a všechny jako tady na kraji v první lze, tak super, ale právě pro Unity mohla být šance v tom Winteru se poměřit s těmi týmy, proti kterým budou hrát tu Mastercard po Masters snáře, takže to je trochu škoda, ale pořád Deflock víc než dostačující náhrada, ale jak správně řekl, tak playstyleově je to něco jiného, je to něco odlišného, než na to, co jsme u Unity zvyklí, takže oni musí tak rychle popřemýšlet, jak vlastně Deflocka do toho zakomponovat, ale pořád si myslím, že na postup do těch playoffs, do té hlavní části Mastercard po Inventoru by to mělo stačit a s tím, že teďka čelíš týmu Narcis, tak tohle by pro tebe měla být docela brnkačka a takový spravení chuti po včerejšku, protože včera to Unity nevyšlo proti Benzu, potom co Benzu tak trochu zvážnili a tohle by měla být povinná výhra, protože jako pokud tady Unity prohrajou, tak si to teda hodně zkomplikují, takže ten tlak tady na tebe pořád je, nesmíš rozhodně svýho soupeře podceňovat, protože když Narcis se nedaří tuhle zimní ligu, tak pořád víme, že Challenger ten tým je jako schopný zahrát pěkný lolko a Unity rozhodně nesmí nechat nic na hodě. Hodně silných statementů, ale minimálně s tím posledním souhlasím, že tady by to mělo být pro Unity poměrně povinností vyhrát. Ať už se podíváme na ty očekávání, anebo se podíváme na to, jak herně se zatím prezentují oba dva týmy, opravdu od Narcisu. Vidím jako zhoršení od Challengers a od Unity. Tam je podle mě ta identita trošku v patálích, ale vzhledem k tomu, že Unity byly o několik tříd výš než Narcis, tak ten propad by musel být velký, aby tady vůbec se dostal na úroveň Narcisu z Challengers. Teď samozřejmě nechci urážet Narcis, protože tam zabojovali fantastickým způsobem, měli opravdu v sobě ten boj a ten zápal. Na Winteru tohle zatím úplně nevypadá a ve chvíli, kdy jsi 0-3, máš za sebou docela těžký hry, tak si úplně nejsem jistý, kolik toho bojového ducha v tobě zůstává. No právě, už to docela vymezelo a teďka úplně nemáš jako nějakou extra motivaci se tady nějak jako šíleně předvíst. Uvidíme, jak k tomu Narcis přistoupí, ale hlavně i v rámci té týmové souhry, že jo? Kdyby jsme dali pryč tu stránku, že Narcis tohle budou naplno, že pořád budou hrát, jako by jim o něco šlo, i když vlastně teďka jenom hrajou o svou čest. Tak i kdyby, tak bojuješ proti Unity, kteří ze všech týmů, co máme tady v té skupinové fázi Mastercard po Winteru, tak mají jako fantastickou souhru. I s Deflockem, tak Unity prostě umí hrát mapu, nedělají většinou jako takový zběžný chybička. A když včera dobře dostali od Benza, tak to si myslím, že je zase hra, která se dá tak trochu izolovat. A pořád to čekám, že Unity jsou tím týmem, který prostě umí narýsovat ten herní plán, hrát přesně do těch win kondicí a já kdykoliv vidím Unity hrát, tak se mě hrozně pěkně kouká na to, jak se prezentují na Riftu, to stejný bohužel nemůžu teďka v zimě říct to týmu net. Teoreticky pro Unity, pokud se nepletu, tenhle zápas vlastně není důležitý, protože pokud jim zbývají Revital Black Trains, tak bude rozhodovat se ten head-to-head. To je pravda. To je pokud pravda. Jsem to tady nepomotal zápasy, takže jenom takhle pro jistotu.
abych si to upřesnil. Tak by to takhle mělo být. Unity se ale minimálně můžou rozklikat, můžou si něco zkusit a můžou zase využít tento zápas, aby se sehráli. Aby vypadali nebezpečně. A takhle Revital, tak ten se rozhodili dopředu Narcis. Ti si jdou tedy zahrát rozlučkovou hru. Jsem zvědav na to, jak dále bude fungovat působení tohoto týmu. Nebo téhle organizace, lépe řečeno ve druhé lize, jak samozřejmě si naloží se sestavou, jaký tam rošády proběhnou, co se stane. Protože jo, Winter bude zklamání, je jedno, jestli ty očekávání my jsme měli velký nebo menší. 0-4 nebo 0-3, 1-3, to úplně není to skore, který by si chtěl mít. Takže aspoň takhle možná ta výhra na rozloučenou by byla fajn. Pojďme ale na to, pojďme do draftu zatím. Poměrně standard, Leblanka. Ten LeBlanc change musí proběhnout. Děkuju. Tam znovu všechno v pořádku. Na druhé straně Rumble a proti Deflockovi. Tam se taky není čemu divit. Jo, banálbank mě dělá radost. Ten Rumble, který ho neuvidíme, mě trošičku mrzí, ale pořád víme, že Deflock, i když mu vybanuješ toho Rumble, tak on může zahrát i ty víc tradičnější midlanery. Taky zároveň něco jíst do utility. Talia. Momentálně velice silný jungler, můžeš ji párovat třeba často s nějakým AD midlanery, ale to si myslím, že bude úplně případ Unity, tohle nejspíš bude směřovat pro Defolka, bych si asi tak tipnul. Pořád bys mohl navodit nějakýho AP midlanera, ale já bych to asi radši viděl v rukou midlanera týmu Unity, protože je to skvělý utility pick a zatím můžeš držet ten flex a nechat Narcis hádat, kam vlastně ta Talia půjde. To vlastně, že mi to hodně líbí, že Lvička znovu půjde pro svoji Zeri. Ta preference je jasná, tohle je ten komfort pro želvičku. Co dál Narcis můžou vymyslet, kdyby chtěli, že Orn? Může jí vzít Orna pro Hakla, může jí vzít pro Dulisa Azira, kdyby chtěl jít brzo. Nautilus by tam mohl být klidně ale pro Nyxe, nebo Olaf. Haklu, pick, proč ne, do toho Ornekton matchupu. Já jsem rád, že nedostaneme Orna, že Narcis tohle trošku pepří, že nám tady dodávají extra koření té rozlučkové hře. Souhlas. Mně se to líbí, protože když po tom, co Narcis jejich poslední dvě hry, tak draftili hodně Novaina, ok, k tomu se pak, na co se ještě pak mrkneme, ale když mně se líbilo, že Narcis po té první nepodařené hře se vrátili na ten standardní scaling, tak jde vidět, že prostě tady na Vintru Narcis nemají tu dobrou souhru, aby tu hru udrželi, aby hráli hezky ty teamfighty, takže v tu chvíli si myslím, že je radši dobrý si říct, hele, tak my to stejně nevyscalujeme, tak tam dáme nějaký ten X-faktor, dáme tam prostě nějakýho čampa, který se může urvat a který může tu hru vzít trochu víc na sebe a mít takhle víc win kondicí, než nějakou jednoduše čitelnou kompozici, takže v tomhle ten Olaf si myslím, že je zajímavý twist, je to něco, co je třeba do Renska, když už někdy Olafa vidíme, tak do toho Renekto na to může být. Fajn odpověď, takže tady to beru. Myslím si, že je to i ta situace, kdy Hakl našel to keríčko, ale nemusíš to tahat jako nějak vyloženě přes koleno, jako nějakýho toho Sylase nebo třeba toho Yoneho, který je občas Hakl viděl, že ten Olaf je něco, na co já vidím poměrně rád. No ale jestli Olaf nerad hraje proti nějakému Marksmanovi, tak je to zrovna Vayne, protože jako Olaf je recept na jako plno šampionů v metě, který prostě může vyběhnout a roztřískat. Vayne není jeden. A to trošku složitější. Ale a tady přemýšlím, jestli ten raid od týmu je, že Vayne je dobrá do Zeri. Jestli to je ten důvod, proč ji dostáváme tak často. Protože pokud se nepletu, tak vždycky byla piknutá v tomhle garde, kromě teda samozřejmě Robda, který to je trošku jde mimo tabulky, který tady provozujeme. Já jsem zvědav, jestli to bude něco. Let's go! Chudák Kuba Indra, Phoenix teďka. Si chtěl určitě zahrát Barda v té poslední hře. Nedostane příležitost. Naopak mu to džerky takhle vyfouknu. Jo, se zvědám, jak to bude vypadat. Narcis teďka poslední rotace šampionů. Dolez bude muset trošku pátrat po svým piku. Tam Zdr nebude k dispozici, Alistar pro Phoenix se další engage. Byla to ta jeho volva, když měl mezi Rakánem, Alistarem a možná Leonou. Volil si právě Alika. No a teďka co Dolis, je to tak napůl na blind, že jo, pořád nevíš kam půjde ta Talia. Control magové jsou pryč, takže Dolis nemůže jít pro nějakou úplně jeho největší klasiku, jako by byl ten Azer, ale Viktor, jo, Dolis opravdu má rád ty svoje control magie. I když já se musím vrátit k tomu Bardovi, který nám samozřejmě dělá radost, protože dostal docela velký buffy,
který to může udělat zajímavý, tak já teď musím nechat trochu jako poklesnout ten, to svoje nadšení prvotný a položit otázku, proč Bard? Jaký vlastně Bard tady bude mít smysl? Protože samozřejmě může hodně roamovat, podpořit tu Talia a Renektona, ale je Vayne jako zrovna ten marksman, který ho chceš nechat na botline. Nemyslím si, že Bard bude nějak efektivní jako v té 2v2 a že tam úplně bude fungovat. Do toho pikuješ často Barda, protože máš ten Pepej, tam můžeš lokovat imobilní cíle, ty tam taky úplně nejsou Zeri, ta se té ultimace často vyhne, pak je tam Olaf, který má Ragnarok. Leda, že bys třeba vyultil svůj tým, když Olaf a Maokai popnou ultimátku a neběhnou do tebe, tak prostě až pošnou zlatonku a takhle bys to mohl hrát, ale to už takhle hodně dosahuju, takže já sám jsem velice zvědavý, jaký využití najde Jerky pro toho Barda tuhle hru. Silas ale na last pick pro Defloka, je tam Alistar a je tam Maokai. Velikánský ultimátky, tady Deflok bude spokojený, nevím proč má smite teda, ale to je možná jenom. A nebo se to ještě změní. Mm-hmm. Každopádně já si připravuju, nebo v hlavě si představuju tu situaci, kdy Jerky nahazuje tu ultimátku na svůj vlastní celý tým, když to do ní nabíhá Maokai a s Ragnarokem Olaf, teďka tam přijde Viktor, položí tam tu Gravity Field, no, na to přivěhne Alistara, jako mi tým fan je úvr. Já jsem Bard, já pomáhám, že jo? Já jsem Bard, já pomáhám, přesně tak. Zajímavý. Podle mě jako pořád solidní na 2v2 seš range, máš damage, máš docela jako zajímavý možnosti, jak to tam setupovat a takhle bys měl pořád vyhrávat. Proti Alíkovi se Zeri, ujmeš se dvojky bez problému, že jo, s tím, ale Star nemůže nic dělat, potom třeba ten tlak můžeš držet, ale jako souhlasím, že obecně zařadit Barda do nějaké kompozice není úplně jednodušší a potom je ta otázka. Je Bard tak silný, aby z ho mohl tam hodit více méně bez nějaké obrovské synergie? Jo, ta botlane bude velice zajímavá, když... asi jo, souhlasím, já jsem tak trochu maloval, že třeba ta dvojka nebude tak fajn, ale s tím, že na žole stará získáš o první prioritu. Víme, že ta Vayne opravdu je schopná toho udělat víc než Zer v early game. Tak zase i Fénix, když hraje Alistara, kterýho v rámci toho komba standardně úplně nemáš jak moc obehrát, tak kněža má Vayne. A když dobře načasuje svoje Ečko, tak to může trochu Fénixovi komplikovat v rámci toho engage, takže i to bude hodně důležitý, pokud kněža bude schopnej najít dobře tu interakci a rušit ty headbaty se svým Ečkem, tak jako to nepůjde hrát úplně pro Narcis. A zase Fénix, sám jako Bard hráč, by moc dobře měl vědět, co chce hrát do toho Barda, že jo. To zvolí do té 2v2 a Fénix rozhodně bude velice klíčový tuhle hru, protože i vlastně Fénixovi, který je jediná změna v té sestavě pro Narcisa, té zemi se úplně nedařilo během toho zemního splitu, přijme, že nebyl úplně tak ve své kůži z toho, co jsem vnímal ty jeho výkony, a já doufám, že tuhle hru se mu to podaří najít, protože ta botlane bude zajímavá. A i ten Silas, málo kdy má šanci si piknout to Silase do Alistara. Často i ten Alistar je, nebo Silas je třeba banován, že jo, když v druhé ban fázi, když máš picky, jako jsou Alistar, jako jsou třeba Malphite a tak dále, tam prostě Silas exceluje a Defolk má tu šanci si takhle výjimečně, že jo, nabídnout asi nejlepší ultimátku v League of Legends, Silas má sens. Jo, dobrá analýza, ale já jsem mezi tím analyzoval skiny. Líbilo se mi, jak tam všichni stáli a tvářili se drsně a mezi tím tam byl, že jo, Miaokai, Kravička Alistar a Hrneček s čajíčkem Jerky, co tam prostě byli na party. Jakoby nám tady trošku prolamovali ten tým, co tady jinak byl, těch velkých drsňáků. Vypadalo to hodně zajímavě. Tenhle skin zase neznám od Barda, ale jsem rád teda, že jsem se o něm dozvěděl. Teďka ještě, aby to Jerky mu fungovalo, opravdu. Tahle výhra je možná nedůležitá v rámci toho, jak turnaj bude probíhat, ale kdyby se neporazil tady Narcis, vzhledem k tomu, jak Narcis vypadal, určitě by to vyvolalo otazníčky pro tým Unity, kteří včera jako dostali na zadek od Benza. Jo, tady se Unity musí zpátky dostat zase do toho tempa, že jo, nabrat tu výhru. Vypravit se dobře na ten klíčový zápas, který je pak bude čekat proti RBT. Varda na Raptorech, kterou položili Narcis do jungle týmu Unity. Takže tady budeš mít za chvilku v podstatě jistotu, že Blade začal na té své botside. A na blůčku už sledujeme ten level 1, který není moc příjemný, že tím může hrát na ten range. A i vlastně Zeri, která má poměrně krátký range, tak pro tu může být
Pár poměrně otravnější, jsem koukám dnes. Samo nespali na topu. Flash Ghost pro Hákla, takže docela standard. Jo. Pro Olaf hráče. To není nic novýho. Level 1 trade, ale Uzol. Začíná s Ečkem, což se mě hodně líbí. Pro několika Renekton matchupů, protože ten často hodně Renekton hráčů defaultně bere to Kvéčko, ale ten E-start může být zajímavý. Je to mimochodem Fleet na Barda. A upřímně ve svým elu nemám šanci Barda potkat, pokud to není vyloženě troll. Takže vlastně vůbec nevím, jak tenhle šampion teďka vypadá, jestli tohle je klasika. Nebo jestli je to tady speciálita, kterou si Jerky připravil. Jak jsem koukal nějaký jako high-low bard hráči, tak většinou tíhle k tomu Fleet. Chyba od kněže, dostává kombo, ale ten damage není tak velký. Navíc s nejhorším si může dojít. Proč aj, který mu už Jerky připravil a který mu tam pomohl jistě chladne. Na topu Pongo s prvním gengem. Samozřejmě potrestat Uzola by mohlo být huge, ale ten má slice and dice. Dostává slow, Pongo na ní může nartovat, ale tohle by šel pod věž. Tohle si dovolit Pongový nemůže, takže pouze damage. Jo jo, ale i tohle je gang, který může dost pomoct. Deflok nějaký tradech na midlane. Fireless to nebude mít úplně jednoduchý. Ty první levely. Ale pak ten kill pressure tam určitě bude s tou mobilitou, kterou pak Deflok má. A když třeba ukradne nějakou tu silnou ultimátku. Blade do top lane, ale tam je velice prozíravá Varda. Jo, kterou tady si tam položili Narcis, takže tady Blade ztratí jenom hodně času. Při nejmenším aspoň pomůže Uzolovi dopušovat a dát jenom reset, takže zase není to žádná hrůza. Jo, zase na druhou stranu, že Blade má turbo tempo. Celkově ta jungle je teďka hodně zajímavým konverzačním bodem. V rámci toho, jak by se měla měnit, protože ty změny už jsou nějak ohlášený, ale možná se nesetkali úplně s nejvřelejším přijetím, tak jsem zvědav, jestli to Riot budou upravovat. Ale je pravda, že některé cleary jsou hrozně jednoduchý a že to opravdu je velký prostor pro junglery, aby dělali spoustu věcí na mapě, teďka to bylo vidět, protože Blade tam měl dokonce 5 vteřin, kdyby čekal na kraba, kdyby prostě šel stát na řeku. Takže opravdu dost zvláštní, Pongo teprve teďka dohnal to, co Blade měl na své straně. Oba jungleři si rozdělí oba kraby, s tím rozdílem teda, že Blade už má nákup. Pongo teprve půjde zpět. Jo, je to tak, Pongo ještě má co dohánět. Ale tak nerfy do jungle, vzhledem k tomu, že nejsem jungler, tak vždycky uvítám. A jungle už dlouhodobě je hrozně dominantní role, jak v kompetitivním nastavení, tak i v solo queue. Já jsem zvědavej, no, co nakonec teda Riot vymyslí. Je pravda, že jungle je nejvíc měněná role. Úplně ze všech, že jo? Jungleři už pořád něco novýho se musí učit. Tím, že dobrá Magical Journey. Jerky se tady protuneloval na botlane a Želvička z toho ztratil oba svoje summoner spely, zatímco kněžu. Aha. To stálo jenom Ghost, tohle bylo super. A to je i ta věc, že nejsi zvyklý hrát proti Bardovi a najednou tam prostě proletí zdí a objeví se tě vedle hlavy. Plus ta vize, že jo, která je nulová pro Narcis na té spodní straně mapy. Jelovička se stáhne, musí, Jerky totiž už hledal další play, je tu ale i Pongo. Bude tam i Twisted Advance, Jerky v CC locku, flash neven, týká ještě na něm Ignite, ale ten auto tak by měl zajistit. First blood, Narcis, se tohle podařilo, kněže ale s tím lethal tempem ještě nahání Ponga a flash nese i condemn damage, nebude stačit. No, co Fenix, použenom pulverize, Defog by mohl divenout Jelovičku, ale Jelovička už docela dobře vyčistil tu vlnu. Tím pádem tohle není úplně situace, která by se dala divovat. A Jerky zkrátka, no, podcenil ten play skrz tu Magical Journey a Narcis ho dobře vytrestal. Hele, pohoda. My už jsme si po té minulé hře zvykli na botlane incidenty. Tohle je zase podobný místo, takže tady nás jen tak něco nepřekvapí, ale máš samozřejmě pravdu, Jerky šel příliš hluboko. Nepočítal s Pongem a ten burst dostal, i přestože Lvička byl poměrně low, tak našel spot, ve kterým mohl hitovat a dávat damage znovu Jerky v potížích. Fenix ho stunuje a Jerky nemá, jak by přežil. Jo, tady Bart úplně konkurovat nemůže, pokud to bude být pro Blade, který se bere 102 killy, tak by se to počítalo. A tak by to Jerky ve výsledku vymyslel, že bude čísovat, Želovička nemá žádný svoje cooldowny. Blade ještě pokračuje na Fenix, se trefený. Seismic Shaft, Fenix by chtěl ještě zacinkat, jeden basic bude stačit. A nakonec Jerky jako správný support si obětoval a získal svýmu týmu 2 killy. Deflok se vyhne tomu Gravity Fieldu, ale Pongu už se blíží. Nemá flash a také ho stane dost poškození, aby tady Deflok padl, ještě se napije čajíčku takhle na midlane. A tady midlane situace nakonec v klidu, Dolly si bez many.
Takže tady by Unity klidně mohli něco zkoušet. Doles má maximálně na dva spely v tuhle chvíli. Protože dostal level up, ale Deflock, jakmile dostane ten svůj, tak on zase bude napřed. To se životu i many bude týkat, nastavil si vlnou příjemné pozici, Doles trošku ztratí, takže Deflock bude držet. Ten stav na CSka poměrně even. Na topu uzvol a hakl nic, co by úplně stálo za zmínku. Tuhle chvíli zatím úplně nejvíc akce tady na tom botu, kdy konečně Žerkimu se povedlo potrestat želvičku. Obětoval proto svůj život, ale... Ono, to bylo worth pro Unity, k tomu, že získali dva kily za ten jeden. Jo, a je to přesně ta situace, která se docela blbě čte, že jo? Protože ty vidíš, že ten Bart je freakel, protože Žerky do tebe navolkoval a v téhle 2v2 Bart toho udělal o dost méně než Alistar. Když Fenix najde to kombo, tam úplně Žerky nemá co, ale výsledku to bylo velice dobře promyšlený. Dole s problémech na midlane, přefrčí ještě Blade se svou ultimátkou, krásný stun do té zdi, Blade získává ten kill. No a to je ono, s Viktorem do Thalia, Sylase a Barda. Doles to bude mít hrozně obtížný na midlane a teď nám Unity ukázal, jak můžu zatopit. Jo, Doles nikdy neměl šanci flashnout. Tehle pozici a chudák tedy jde dolů. Neudělal nic špatně, ale byl potrestaný. I tak, dol. Tak ne. Už chtěl něco tam zkoušet, ale nesmíme zapomenout, je to top lane. Nám asi toho je, zase tolik nedostaneme. Unity by ale chtěli Rift Herald. Velký objektiv, draka zatím ignorujeme. Narcis až jako odpověď právě na objektiv na druhé straně. Budu toho draka brát. No a Blade, ten tedy bude pokračovat. V tom rychlým tempu hry 2-0-1 na jeho straně. Tisícovka náskok, teďka ještě Rift Herald. Tohle klidně může být ta klasická Talia v jungli, která se prostě extrémně urve. Dává one-shoty a ovlivňuje všechny linky. Přesně. A hlavně, že když máš tu výhodu, nebo celkově že v League of Legends, když se bude tu výhodu jungler, tak si myslím, že je to úplně nejvlivnější. Zvlášť, že je to šampion jako Thalia, která má semi globální ultimátku, má setup, má burst, ale zároveň je docela těžký se na ní dostat, že jo? Protože má svoje ačko, který se tam položí. Takže tam Blade prostě může dál hledat ty dobré situace pro něj, vymýšlet ty play a pokračovat v tom, aby, nebo vytvořit pořádný snowball, level 7. A půl, dvoulevelový rozdíl téměř v jungli, už dělá taky hrozně moc. Deflock v tradu, ale je chycený v tom gravity fieldu, má ještě chainy, ale s těmi defenzivně. Jenom chytá miniona a spokojí se asi s tím, že Doles musel vylutit, ale Deflock nejspíš bude nucený brzo naportit zpátky. Možná s těma životama to úplně nemůže hrát. Možná to byl plán před tím portem zpátky. No i ten all-in, víš, že přežiješ, že ten damage tam Doles nemá, tak získáš tu ultimátku, možná zaženeš svého soupeře zpátky. Deflock nakonec bude schopný takhle vyklírovat tu vlnu, může jít zpátky a hledat ten TP. No a kněža. To se valí kořeny a Fénix. A nehraješ. Flash, kořeny, ještě stun, snare, kněža neměl ani vteřinu. Kdyby toho mohl ještě nějak obehrát, Jerky s pěknou Magical Journey. Fénix bude pokračovat, ale stále něco málo vydrží, zvláště svou ultimátkou. Dobrý stun, kvůli tomu nemohl Fénix pokračovat s Pulverizem, ale je tady Pongo, který si proto flashne kupředu. Deflock má ještě svoje ačko, dešne tedy ven, ale Narcis zabíjí nepřátelskou botline, uloupnou si ještě plát a odchází velice spokojení. OK, Unity teďka tedy přichází o svůj botlane, ale možná najdou ten botlane na druhé straně. Fénix celou dobu tancuje na té zdi, zatímco mu umírá jeho marksman. Čistka. A oba killy jdou na stranu týmu Unity, takže potom co přijde dobrý play. Z jedné strany přichází její potrestání, ze strany druhé. Jo, a killy jdou pro Defoka a Blade, i když botlence Unity se to úplně nevydařilo. Byli chycení v obtížné pozici, tak Defoka a Blade jenom vyčkali a řekli si, a Narcis tam ještě půjdou pro jednu vlnu. Narcis si řeknou, tak my se zableneme botline, protože by se tady nepušovali dál. Vyberou nějaký ten plate, ale tam už byly připraveni Unity. Jerky, jako klasický bard hráč, někde pobíhá, sbírá jeho chimey, ale v klidu. A Unity, na rozdíl od týmu Narcisa, se berou celou botovou věž. Je to ještě splejty, že jo? My jsme teprve v 11. minutě. Tohle je neskutečná akcelerace, zvlášť pro tu Thalia. First break. A nejenom, že Deflock si na tomhle jako docela namastil kapsu, tak Blade vede skoro o 2000 goldů. Má dokončenou Liandry, poslal tam ještě teďka penebotičky, blasting wandku. Tuhle Thalia být kdokoliv z týmu Narcis fakt potkat nechceš. Hodně na feedy, Blade. A jako teoreticky, že jo, v rámci té absence Fierce, tak by to měl být Blade jako ten import, který dá step up pro svůj tým. Něco, co od něj teda potřebujeme vidět.
je to takový smíšený, opravdu. Ta hra proti Benzu možná pokřivila reálně ten obraz tohoto týmu. Protože tam opravdu to byla jednoznačná záležitost. Teďka Deathlock po lineu proti Dolisovi Fenixe pomoci svému midlanerovi, ale ten nemá úplně mnoho životů, aby pokračoval. Deathlock teďka trestá Fenixe. No. Fenix musí zapnout ult. Jsme na tom cooldowne, Deathlock se ještě jednou healne. Fenix čeká na ten stun, je tady želvička. S dobrým laserem. Fenix tam ještě narve kombo. Ten kill jde bohužel Fenixe, což je trochu smolík, ale vytrestaný. Deathlock, tohle bylo hodně navíc, protože tady Deathlock hrál úplně solo. Blade směl na top lane, stejně jako celou bot lane. Tady Deathlock se prostě šel mátit s Dolisem, ale úplně nedomyslel, že zatím jako není moc žádná další myšlenka a že by tam klidně mohl být třeba enemy team. Jo, tohle Deathlock přehnal, ale na topu kněža získává, ajajaj. No jo, vybíjačka solo a fan flash a ghost, tempered fate. Ta přijde pozdě, no a to by nebyl Olaf, kdyby aspoň jednou všecko nezmáčkl a někoho nezabil. Kněža dostal Olaf treatment a zapomněl, jak tenhle jump prostě funguje. Kněža bohužel neměl úplně manu, takže to tam nemohl prokotoulovat ani za svoji ultimátku a teda umírá. Kněžova druhá smrt v tomto zápase. A mnohem víc než tento play. Mě zaujal ten spell od Barda, to dvojitý Včko. Jak to tam lije, ta konvička do hrníčku. To je skvělý, tenhle skin si užívám. Myslel jsem, že kakajíčko nic nepřekoná od toho Winterbarda, ale to je minimálně silný challenger. Mně chybí ti tučňáčci, kteří běhají za tím zimním bardem, protože ti jsou extra rostomí. Zatímhle běhají... To no, jsou hrníčky, že jo? Aha, ok. Když jsou cool, ale já prostě na ty rostomilý zvířátka, takže ty mini tučňáčky. Ty ještě já cením o něco víc, ale ten skin je podařený. Jako o tom žádná. Těžký se nám předvádí. Sleduj. Se to plní, ten hrněk. Hlavně jak to, teď se to ještě... Já, ale jerky. Nenechal ten čaj jako ani naplnit, na tož vylouhovat. Jo, právě, to piješ vodu víceméně, teďka možná je, Pongster. Pongo teda dostane jenom jeden tu reddit, stále situace, to vypadalo dost bezpečněji, než to reálně bylo, ale zvlášť to důvodu, že unity jsou šatrinkovi. A berou objektiv, na draky máme srovnáno, zatímco Jerky má trochu zábavu na menu. Jo, si představ, že by tam Blade bral svoje raptory, že jo, teďka u tam přifrčí podvěž. Skončilo Pongo to by skončilo úplně jinak, ale drak byl tuhle chvíli tou prioritou pro unity, takže srovnáno jeden na jednoho. Co se draku týče, unity by chtěli dalšího Red Heralda. Pongo ale v jejich zádech, docela prekérní situace, ve které se nachází. Blbý. To je hodně blbý. Pongo, kam půjdeš? Nemůže nikam, jakýkoliv směr se tady Pongo vybere, tak tam na něho někdo bude čekat. Naproti Uzovi, ale tenhle flash je v životě nezachrání z téhle situace. Pongo byl tady teda velký optimista a nejenom, že Narcis ztrácí svého junglera, ale potom, co přišel do toho Drakea, tak padne i ten Herald, aspoň tu týrejničku na midlane. To by bylo fajn, Jerky má ale svou tempered fate, mohl by to tady podržet, ale nejspíš si říká, že to ani není potřeba. Kněža vyčistí tu vlnu včas a unity sbírají teď hromadu goldu, objektivu, zatímco Narcis toho moc nezískal. Jo, a pořád za to může ta Magical Journey. Protože díky tomu začalo. Pongo musel obcházet přes enemy jungly. A to se mu stalo osudným. Když by mohla klidně padnout, ale Blade má zajímavý flank. Blade z Weaver's Wall, ale pořád mezi třemi hráči velký shutdown, Jerky, který bude putovat do rukou Dolise. Želvička ale ještě to hraje proti kněžovi, Uzol s Deathlockem se snaží vyčíšovat Dolise. Co ten souboj Marksmanu, kdo ho zvládne? Je to nakonec Želvička. Rychlej headbutt Fulvera je na Uzola, ten co ještě dost healuje. Co Uzol, dostane se ještě z téhle situace, slice and dice. Go nemá svůj flash. Fenix by mohl flashovat ještě pro to kombo, jakmile tam budou cooldowny, ale nenachází ho, Deathlock ho zabije během letu. Uzol žije nesmyslně dlouho, ale je to želvička, který ho nakonec doráží a Narcis vchází s hromadou killů, ale dokud jo, nepolídá se smoc Deathlocka, ten si smysl na Pongovi. Želvička by mohl být klidně další, Deathlock nemá flash, tady byl želvička, měl být safe, ale Blade, to byl trochu Weaver's Wall incident od něj. Pokud se nepletu 5v4 záležitost, Hacker byl celou dobu na top lane. Minimálně jsem ho tam nezaregistroval. A jak říkáš, Blade tam udělal hodně agresivní play s tou Weaver's Wall, díky tomu víceméně. 4v4, potom teda Jerky si taky došel pro svoji smrt, protože on celou dobu neměl reset, neměl životy, takže byl low a kněža prohrál to jedna benčku s želvičkou.
Takže opravdu ideální situace, no a hra ve vyrovnané pozici. Oba týmy mají stejně Goldu, mají stejně Draku. Rozdíl možná na Heralda, nebo samozřejmě na Šampiony. Ale Želbička se dostal takhle brzo na dva itemy. Hmm. Má Infinitu. Se zvrtlo. Dolis není úplně jako extra punishnutý. Má určitě dva upgrady a Huckleberry, řekl bych, že teda je na tom líp než Uzol o něco v rámci toho top lane matchupu. Něža může mít potenciálně problémy, Fenix taky, ale ten hlavně momentálně. Na Fenix nehraje. Tohle je prostě vejna tále a nic příjemného pro Alistara. Žerky ještě zachraňuje své spoluhráče. Pěkná Tempered Fate, která jde na Želovičku. Cosmic Binding dobře načasované. Želovička sice flashne, ale už je tady Uzol z top lane, který získá pro sebe shutdown. Kořeny najdou ještě Ponga a ten rovněž padne. Jerkyho sice dorazila Killstorm, ale tak to už je jenom taková drobnost. Unity berou tři killy, až získali tý raidničku a zase se dostávají do vedení. A máme ta další hru, která je jako na houpačce. Huckle ten má teda trochu svou hru na top lane. Huckle ten si přilepil monitor páskou a nechal si tam pouze tu top lane. A ne, že by jako vytěžil z toho úplně nějak mega hodně, je to jedna věc, kterou má navíc. Nad Uzolem, ten se ale připojil do několika šarvátek a pomohl svému týmu v tom posledním fightu, to bylo stunem na Želvičku. Jerky teda, ale zase to vypadá, že se mu rozbila klávesnice nebo něco. Nevím, jestli tenhle bard je úplně ončo, protože tohle bylo znovu, kdy tam umřel omylem. Mm-hmm. Je to tak. Jako úplně nevím, jestli to můžu blamovat na barda. Asi ne, to si myslím, že by bylo hodně těžký, že bychom museli jako tady jako vyfabrikovat hodně věcí, které se dopravně nestaly, ale... A i kdyby se staly, tak jako tenhle skin za to nemůže nikdy. Jerky je absolutně nevinný. Jerky vůbec za nic nemůže. Jerky prostě... Je to jenom smolík, no. Souhlasím. Všechny tady osudy se... spojili proti Jerkymu a proti Bardovi, prostě nechtějí tuhle kombinaci, ale Jerky se nedá. Co teďka Fenix, hodně daleko, hodně agresivně, Blade může být potíží. Vidí tři hráče, ale je to Blade, který instantně dostal delete a Želivička má jenom všechen prostor, co potřebuje. Na té zery pozor ještě na kněžu, který je dost silný na vejně. Pongo tu Magical Journeys opět docela podceňuje, spálí svůj flash a nakonec padá. Unity by ještě mohli celou tuhle situaci otočit. No a je to zase Jerky, který s Magical Journey nám vykouzlil v otočenou situaci pro Unity. Ne, Pongo našel svýho ulemního nepřítele a je to Bard a jeho Ečko, protože znovu doplácí na tenhle spell, kdy prorotuje prostě příliš daleko. A Jerky najde ještě další stun. Mm-hmm. Tohle Huckleberry, který nemá ultimátku a prostě jednoduše umře. A tým Unity si připíšou druhého draka. Není to krásný. Dobrá hra, že? Není to krásný, ať už jako vidíš Barde, dekole, v solo queue, na rámce, v kompetitivu, tak ta Magical Journey, prostě ta lidská přirozenost, ta zvědavost, jak a co kdybych tam nakoukl, tady bych mohl prolítnout a někoho jako hezky chytit, no ale oni ti celou dobu vidí, co letíš do Journey, můžuje se připravit stun netka, jak tam přijdeš. Ne, to je úplně jako jedno ze základních League of Legends pravidel, stejně jako nikdy nechasuj Singeda, jako nikdy neber Bard Magical Journey, když tam má plno spoluhráčů kolem. Takových povídaček by se opravdu dalo napsat hodně. Za posledních několik let se to opravdu vyrojila hromada, ale Bard by byl jeden z těch první, co by tuhle říkanku měli dostat. Tohle dál, ty minuty rozhodně ještě nejsou dostatečně napřed, aby se mohli oddechnout, aby mohli polevit. 2500. To je úplně nevytrhne, pořád tam může přijít delete. Nezapomeň, Dolly scaluje velmi dobře a Želvička může být hodně nebezpečný. Ale znovu ten profej. Jerky načapal dva hráče, je to i s teleportem od Uzula. Krásná situace, kdy Unity překvapili. Narcis na midlane. Blade ještě profrčí takhle reverse wall, půjde na tu správnou stranu. Fenix ještě s pěkným stunem, nakonec Blade chytí celý Viktor kombo. A on sám ještě umí na Fenix nějakým zázrakem. Se z toho ještě dostal naživu, Kněža ale prošel midem a narazí rovnou na tři hráče, tak tohle byla obrovská chyba od Marksmana týmu Unity. Unity ještě budou rádi, pokud ti to opravdu stojí jenom život Kněži a tady ty situace se fakt jako predikovat nedají. A tohle se blíží, nebo spíš měl by mít teďka na bázi klobouk, takže šel opravdu heavy damage ten burst.
potenciálně na knihu měl mi mít, společně třeba s tím omylem damagem od želvičky nebo Huckleberrym. No, Narcis dokonce začínají Barona. Damage tam mají, o tom žádná. Playtime není. Unity nemají momentálně smite, musí to hrát trojice tým Unity, Deplk má Alistar ultimátku, proto se nebojí klidně natkožil tří hráčů, nadhodil ten Baron, to bylo docela lucky, ale Uzo draží jak las, tahuje se, Jerky, veme tu Magical Journey, stejně jako Deplk, teď by neměl brát nikdo z týmu Narcis, bacha na ten tunílek, Narcis se ale nenachytal, je to Blade, co si flashne, Seismic Shaft hezky vyhnutý, ale ty chainy, ty už ne, ty najdou svůj cíl, Deplk je na Rampage a zabíjí želvičku. A s tím by se Unity mohli otáčet na toho Barona. Je tam pořád Dolis, co má plný životy, má za chvilku Chaostorm, ten Viktor to pořád může vyčistit, extrémně na Dolise pozor. Extrémně agresivní od Narcisu a nakonec se jim to stane osudným. Barona Shore na stranu týmu Unity. A klíčová teďka výhoda, která by jim měla zásadně pomoci a největší gold lead této hry ve 23. minutě. Tak já jsem byl překvapený, že to Dolis neskoušel, hlavně s tím, že tam zůstal Pongo, vyhodil ty kořeny, já myslím, že tam Dolis aspoň prdne jako Max Rush Laser, Chaostorm, nevím, jestli ta myšlenka byla dát reset, teleport a nakoupit se s tím kloboukem do toho fightu, ale to už úplně nevycházelo, zase úplně, Drake tam až za 2 minuty, za mě škoda, já jsem jako viděl situaci, kdy ten Viktor tam prostě naběhne a ještě to teda v tom pitu mohl docela vysekat. Mm-hmm. Jo, se mi tam jako mohla vzniknout situace, kdy by možná Dolis nebo Pongo nebo oba umřeli, ale toho Barona zastavili. Trošku se divím, že pro toho nešli, ale více divím, že šli pro toho Barona ze své strany, protože to teda bylo hodně agresivní a dostali hodně tvrdý punish. Team Unity v tuhle chvíli může siegeovat a hledat Ponga. Zároveň připravovat i situaci na dalšího draka, kterého by teoreticky Narcis neměli mít úplně... Tak to ale teda bylo sprostý, Blade. Blade měl plný životy, Jerky tam připravil 2 čajíčky pro kněžů a Blade tam projel kolem zdi a oba je vypil. To se nedělá. To ti karma vrátí. Kdyby byl Blade Brit, tak to pochopím. Ale jsem si téměř jistý, že není. Jo. Teďka engage. Fight na midline, Blade, to je ono. To je ta karma za ty vypitý čajíčky, Dolis. Je unstoppable shutdown. Bere Pongo. No, Petitrom stíhal to Alistar a Fenix narval na hráče. Uzo se nesílání připojit do toho fightu. Teďka je Fenemy jungly a dělá, že tady jako není. To bylo asi to nejlepší, ale jako ten si ho najde. Toto Uzo nebude mít úplně jednoduchou cestu ven, ale nějaký slice and dice, přezeď a ten Baron jistřed asi měl být v pohodě. Důležitější je, že Narcis to už berou midem a hra, která během necelých 25 minut nám zvládla dingnout na 32 killů. No, tak to je velká řežba. A když hraju Narcis, tak máš jistotu toho, že nemá cenu se nějak zamýšlet nad tím, kdo je favorit, kdo není, která kompozice je favorizovaná. Nejlepší je si sednout, dát si nohy na stůl a prostě jenom sledovat tu show a užívat si, co se děje na Summoner's Riftu, protože opravdu tak. 16-16, teamfight za teamfightem, ze strany na stranu, ale nejsme moudřejší. Přesně, furt jsme se nikam moc neposunuli, ale akce, to je tady hromada a já upřímně jsem za to byl rád, protože kdybych měl porovnat čtvrteční týmu Narcis a tu zahozenou, tak z toho já na mě mluvili hlasy. Tohle, tady se prostě bavím, jo, tady se prostě řežem, jednou vyhrajou Fight Narcis, jednou Unity, ale nemůžu prostě tady být jako naštvaný na jeden z těch týmů. Tohle je prostě zábavný lolko a jasný, je to hodně rozlítaný, strategickou hloubku to asi moc nemá, ale minimálně si nechci jako vytrhat všechny vlasy z hlavy. Mně přijde funny to porovnání, že jo, měli jsme Narcis, Benzo, Narcis, potom zase budeme mít Benzo. Teďka ale pokus na Dolise. No jasný, to je bar treatment, ten stun našel Dominiona, jestli se nepletu. Od Uzula, což znamená, že Dolise zatím zvládá přežívat a kajtit. Fenix kupuje hromadou času a tady už se připojí zbytek týmu Narcis. Pozory na Blade, ale Hako to vybíjá, Solofem má to poškození. Vypadá to, že úplně ne. Double kill, získává Blade, želvička ještě kajtí, to kvéčko od Bladea ho netrefilo. Blade to ještě zkouší se svou Talia. A fight, který opět končí vyrovnaně, 2-2. Ale teda ten stun Dominiona od Uzula, ten hodně bolí, to měl být vyhraný fight, ta Tempered Fate byla skvělá od Jerkyho. Tohle je street fight, tohle opravdu jde na klouby, bez rukavic. A další fight, který vůbec ničemu nepomohl nebo nějak nás neposunul. Tohle přežívá, díky tomu tedy může koupit Magi z 10 staky, takže ne úplně nejhorší varianta.
Tam je poměrně strong, ale želvička na třech itemech tež. Kněžel zatím zaostává ani Deathlock. Tři itemy nemá, musí to být ta vrchní strana mapy a Viporti, Uzoro a Blade. Dáš? No jo, taky stylový. Taky stylový. Jo, jak je, a mě jako v LoLku už je tolik skinů, že já si je pomalu jako nepamatuju, ale tenhle si prostě pamatuju, že jo, z těch třeba novějších. Prostě ten vím, jako, že tam je. Takhle, takže tenhle si je prostě pro mě memorable. Tenhle si zapamatuju. Možná jsem o něm nevěděl dodnes, ale po dnešku z mé hlavy už nikdy neodejde. Zatímco některý ty, řekněme anime skiny, kdy vlastně nepoznáš, kdo je na splash artu, tak už se mě motají dohromady, želvička ví, že si tenhle čaj může nechat na později. A vlastně on není jeho, ale ať ho zašlápne. Bongo, je pryč. Dobře. Jak, on to dává informaci asi, že když ti zmizí. Britští diváci, jestli tady aspoň jeden, tak je teď velice rozhořčen. To šlápnutí čajíku, to je jako, to je hodně zlý. Musí být. Čajík je OP. Je to tak. No a my zase máme situace trochu vyrosetovanou. Spanou se tam nějaký objektivy, takže z toho důvodu aspoň teď máme, kromě toho, že se někde budeme mlátit, tak aspoň bude třeba kolem toho objektivu a můžeme jako ukázat, že teďka se bude hrát o tohle. Teď se nebude fajtit jenom proto, aby se fajtilo, ale bude tam za 20 vteřin Baron. Na draka na to si musíme ještě chvilku počkat, ale zase to může být velice důležitý drake, protože Unity hraje Ocean Soulu. Že na to bacha, to si musí Narcis pohlídat, tří itemová. Zer, želvička je jako hrozně huge, ale to stejný se dá říct i o kněžovi. Na té vejně záleží, kolik prostoru dostanou, oba Marks mění naopak Hakl. Na tom není moc dobře, tahle Olafra se úplně nepovedla, jako Hakl trávil tunu času na sidelance, ale vlastně nic moc z toho nevytřískal. Byl to Uzol, který opakovaně se připoje k týmu, nachází dobrý flanky a má velký vliv na tuhle hru stopla. Jo, jsou vlastně opravdu. Uzol něco v tuhle chvíli, nebo o velký kus úspěšnější než Hakl, ale nic není u konce a tenhle Baron by měl být zatraceně důležitý. Uzol šel, reset prostor v očku. Přes ní může koupit opravdu hromadu času Narcis, ale pořád stane dole silné želvička. A přesně tady tohle držení checkpointu teďka může být klíčový. Pro Narcis uvidíme. Jo, udělá nějaký ten první agresivní pohyb, zatím o to nebyla úplně nouze. Tuhle chvíli ale jde vidět, že opravdu jde do tvého. Už žádný z týmu nechci udělat tu rozhodující chybu. Je to tak, Unbreakable byl připravená, Deploka, s tím musela stát ultimátku. Jak se mi líbí ty buildy, Uzol šel pro Abyssal masku, jako Magic Resistem, oba týmy mají po dvou Abyssal maska. Což jenom ukazuje, jak moc je tenhle item stále silný, jak je to dostupný. MRI item pro supporty, třeba pro top lanery. To boj o tu vlnu na midlane, ale Unity musí být opatrní, protože Narcis nabíjají ze strany. Fenix je ta pulverizem jenom Uzola. Deflok vytankuje hrozně moc poškození, z toho ale starou ultimátkou dopředu teďka půjde. Je to plný tým Unity, Uzol je mezi celým nepřátelským týmem, utankoval toho hrozně moc, ale je to Blade, který se umírá hrozně moc na šápku fightu. Uzol to chce hrát ještě do tří, ale to nevím, jestli ještě půjde. Tady by Deflok musel vymyslet nějaký zázrak a koupit dost času pro kněžu, aby to pak tvůj Max mohl vyčistit, což se nakonec podaří Pongo. Sice flashne, ale tohle bylo se velice, velice optimistický. Tady si kupuješ jenom pár vteřinek a Unity se dojdou pro Ocean Soul. Tohle bude Soul a možná a i potom přechod na Barona Nashora. Jerky si jenom hraje zaklem. To je krásný. Ten chudák téměř stojí na místě přes ty slowy a basic ataky. On Jerky jako dva levely za haklem. Není úplně slabý. Má poměrně dost životů a nějaký to poškození. Že s Jerkym se musí počítat a tady je právě ten posun na Barona Nashora, vyklírování té vize a potom příchod Blade'a, který klidně by mohl přifrčet ultimátkou Deathlock, má svůj teleport, zatímco na druhé straně Pongo má ještě 5 vteřin, do toho než se spawne, takže tohle určitě stíhat nebude a Baron číslo 2 by měl jít pro tým Unity. Jo, přispěchá sem i Blade, myslím ani to vlastně bylo potřeba smajtovat, ale jenom takhle dorazíš, Baron Powerplay pro Unity a teda došli jsme k dvěma velkým objektivům. A oba šli pro tým Unity obrovitánská výhra. Mohli jsme vidět sílu té Vayne. I když Blade padl brzo ve fightu a ta silná Thalia umřela, tak je to kněža, který za celou hru dal úplně nejvíc poškození. Zatímco Akl není úplně tak velkou hrozbou na tom lofe, když teďka právě se dostal k Bladeovi. Ale pro Narcis stále hratelná hra.
Ta už on to trochu komplikuje. Musíš popřemýšlet toto mesto nejen dostat do nějaké healing redukce, protože je tam přece Silas a Renekton, ty toho healingu rozhodně nemají málo. A když tomu přihodíme to Ocean Soul, tak by to bylo fajn. Je tam jedna Bramble Vesta pro Ponga. To se počítá. Nevím, jestli je může želvička úplně temizovat do nějaké healing redukce, to asi úplně ne. Možná Dolis by tam plácel nějaký oblovený orb, ale zase by ho to oddalo od zóny a to příjemný není. Ne, je to těžký teďka, protože Dolis dokončil Voidstaffu, ale potřebuje eventuálně dokončit i hodiny, pokud se vůbec do téhle fáze dostaneme, takže opravdu poslat Ponga i nadoufat, že si to hráči z Unity prokují sami. Vypadá jako tahle varianta. No a Unity s druhým Baronem musí být úspěšnější, musí vymyslet víc. Stále pozice mají dobrou, zkusí to tedy přes to play, na tuhle chvíli úplně není žádný obránce, Narcis budou muset přerotovat tady obranu midlane tímto směrem. No a Jerky pokládá kávu pro sebe, teda pardon, čaj pro sebe, čaj pro soupeře. No a ten push Unity je stále neutralizován. Jako dvoulevelový rozdíl, teď jsou to tři levely, ale Hakolo dingne tu 16 za chvilku. To taky počítá. Vadit tady asi nebudeme, Hakolo je u věže. A uzla nezabije, takže tady není úplně prostor pro solo bolo na jednu nebo na druhou stranu. To je jenom takový malý tradíky připravování té vlny. Hlavně oba top laneři se koukají, jak se teďka můžou spojit se zbytkem svého týmu. Uzol se musí dát pozor na nějaký odkyt, protože tam už přebíhá Fénix. Tím pádem Narcis teď si uvědomují, že do toho medu úplně nemůžou hrát. Šance by byla třeba chytit toho Renektona a to se nedaří. V tuhle chvíli deflok. Zadarmo zapušuje vlnu a Unity se rozhodli rozložit ten Baron Powerplay rovnou mezi tři lenky. Úplně to nejsilnější, ale nejnáročnější využití. To Baron buffu, ale pokud to Unity budou dělat dobře, tak to získají pak dost. Jedna tier dvojka padá, druhá coby dup na botline a Unity nám utíkají víc a víc na goldy. Jo, Uzol má tu věž a chudá Agak proti dvou hráčům. Má tam hodně minionů, takže Jerky nemůže najít ten stun. A Hakl se pouze stáhne a někdo a musí jako to bránit defloka. Tohle není věc, ta kterou tier jsem... dvojka není větší než tier jednička, pardon, tier trojka na topu. Skoro inhibitor, takhle zadarmo, teďka Uzol a Jerky můžou pushovat přes nebo? Tady jako Narci zaspali, tohle není věc, kterou si můžeš jako odložit na příští týden a říct si, jo, za týden depneme ten inhibitor, ne? Ten inháč je skoro dole. A kořeny jsou dole teďka. Kořeny až teď. Ne, tohle byla hodně špatná sekvence od týmu Narcis. Do toho je Uzol, by mohl brzo tlačit třeba i na tu inhibitorovou rotace do midu. Narcis tady absolutně nestíhají, doli se bezma, nemusí se dohýlovat. Nemáš kořeny, což je tvůj hlavní engage tool, je tam jenom Fénix. Ale ten pohodí Jerky, ale teď úplně to hrát nemůžeš. Defok už se bral ten ináš na top lane. A Unity, vypadá to, že konečně našli tu u něco lepší pozici. Teďka drží tlak na Narcis a úplně jim nedávají prostor nějak odpovědět. A teda ne, že by Narcis jako se o to moc snažili. Narcis. Jako trošku tam otevřeli vrátka maličko týmu Unity a teďka možná toho budou litovat, protože za minutu a půl bude k dispozici Elder Drak. Za dvě minuty potom Barona Shora, to už Unity prostě musí stačit. S tímhle double objektivem už to bude příliš. Dokončování nějakých dalších itemů, deflog na čtyřech, Kněža též. Dolis ten je seklý na třech, koupil tam Nidlesku, ale ta v tuhle chvíli zase to upřímně moc neřeší. Ta Zonia by byla důležitější, ale čas na to nemáš. Takže opravdu velký problém pro tohle borce, želvička se čtyřmi itemy. Není určitě slabý, ale sám to takhle nevykliká. Huckleberry teprve třetí item, stovočka k tomu. Kongo tři itemy též, no a Jerky si chystá další Magical Journey. A hledá magickou cestu enemy Nexusu pro svůj tým. Jo, Jerky by chtěl pozvat Narcis na nějaký hezký čavej dýchánek. Ale pak jako spoza stolu vyskočí čtyři jeho spoluhráči. A celý Narcis tam vymlátí. Zrovna Deflolka. Ten obchází nebezpečně nemi tým, ale byl by na vardě. A midlane Jerky dostane kombo od Fénixe. Pongo rovnou popuje kořeny. Ty blokuje Uzol. Hrozně tenký Renekton. Tady Narcis přichází velkou ultimátku. Tempered Fate tady na dva. Co želvička?
stun nechytá, ale je to instantní delete na defolka. Unity jsou bez svýho midlane a to je šance pro Dolly se flashnout dopředu. Uzo to ještě zkouší potrestat, ale nemá to úplně follow up. Fenix dobře píluje. Kněža do Punga a do Hakla. Zvládne to uhrát s tou Vejnou. Vypadá to, že ano, Kněža má jednoho. Kněža má druhýho a je to i Fenix. Kdo tady padne? Vypadá to, že Unity nepotřebují defolka k tomu, aby přejeli tenhle fight. Zatraceně dlouhý death timer, vlna, ta je u nepřátelské báze, tady Unity to budou chtít dokončit. A nejspíš budou i schopní, dolezí jediný hráč, co je naživu Uzola Kněža. Proti němu Blade ještě přifrčí ultimátkou. A tohle už by měl být konec, tohle by mělo být skóre 2-1, tým Unity tedy budou zodpovědní. Porazí i Narcisty, skončí Winter turnaj se skóre 0-4, loučí se nám tedy se svým výkonem tímto skóre. Nebylo to podle představ, ale několik těsných her a několik zatraceně zábavných a zajímavých her nám určitě přinesly. Jo, 100% Narcis se tady porvali víc, než jsem třeba čekal, protože jo, na druhou stranu Unity nebyly vůbec přesvědčivý. Tohle souboje, jako já bych chtěl od týmu, který vypadal fantasticky v Hitpoint Challengers a i s tou první hrou Unity stouply hezky, tak včera ta prohra proti Benzu a teď, když si měl napravit chuť proti týmu Narcis, tak zhrál jenom jako brutální 35-minutovou fiestu, ze které vlastně jako my jako jsme se bavili nad Bardem, co tam jako nalíval čajíčky, ale vlastně zas tak moc pozitivního to od Unity nemáme. Tohle nebyly takový ti kontrolovaní, takový ti sebejistí Unity. Jako já znám a tohle jsou věci, které Unity určitě musí poladit, pokud chcou dojít daleko v zimním spletu. Jo, máš přesně jednu hru, na to bys to poladil. Čekají tě potom Revital Black Trains. A to mi jako mírně dává takhle radost, protože vím, že můžeme čekat zatraceně zajímavý duel. A že nebudou teda, nebo že by to neměly být Unity, kteří ten zápas přejedou, protože jde vidět, že jsou tam věci, které prostě Unity nemají pořešený v téhle fázi. Jo, to jak už je to teamfighting, bylo hrozně, že jo, Blade měl neskutečně dobrou pozici s tou Talia po té early game a dělal výbornou práci, Blade prostě čistil tu jungle, byl tam, kde ho bylo potřeba, ale pak opakovaně v fightu šel moc daleko a jde vidět, že asi na tom picku nebyl tak komfortní a když teda jako tu hru nakopl skvěle, tak pak tu víru tak trochu zahodil. Pak se tam dělo nespočet situací, které já ani nevím, jako, jak bych zhrnul. Na straně týmu Narcis to hrozně držel Dolis s Viktorem, ten odváděl to hodně i Želvička na té zery, ale bohužel se nepodařilo zapojit úplně Akla. Fenix měl skvěle Alistar hru, mělo tam, bylo tam několik engageů, kdy ten Alistar zafungoval teda docela dobře jako odpověď do toho Barda, do toho, co měli Unity, ale nakonec Unity si to nějak vyklikali, ale aniž bych hráče nějak vyzvídal, tak vím, že s touhle hrou prostě nebudeš spokojený. Ne, 100% ne, ani z jedné strany, že jo. Pro Narcis je to obecně zklamání. Kdybychom chtěli, že jo, tady jako vařit, tak můžeme říct, že Narcis klidně mohli být něco jako 2-2 v rámci toho, jak hráli minimálně ta jedna zahozená hra, že jo. To je obzvláště smůla vzhledem k tomu, proti komu byla. No ale tým Unity tedy se můžou teďka těšit mentálně nějakou třeba ta připravit na zápas proti Revital Black Trains, který bude ten poslední zápas dnešního dne, kde tedy půjde o to druhé postupové místo. Jo, jo, naprosto klíčový souboj a před námi jsou tady ještě celkem dvě hry, nikoliv jedna, já jsem to včera hrozně čouknul a už jsem prostě chtěl jít domů po čtvrté mapě, ale je to takový nezvyk, že tady včera máme pět her za jeden den, teda převčí. Já jsem se někde schoval, ale ne, dneska máme opravdu plný pět her. No. Chtěl jsem říct, že včera jenom prostě tak jako přemítal potom. No, přesně. Nespavem jako zážitku, co jsi v noci měl. Přesně. Přesně tak, včera jsem fandil a takhle se koukal, co se tady dělo. A teď je tady ještě ty dva zápasy, takže krátká pauza a za chvilku budeme zpátky s nás.